to není matka koledy. To je matka koledy. Tam jste někde se brali tam přijít to koledy. To nemůže být. Ona nám zmočila. Na ten celý ne. Náš hejtman takhle mluvit? Máme taky svoji hejtman. No tak s touhle by si možná říct dal. No vidíme, no. Tak nám přiveď hejtmana s celou staročeskou koledou. Si nám vůbec máte. Pokud si na ní koukáte, já pro ní jdu. Já jsem mluvčí. Dobrý večer. Jsme viděli světlo, tak se nás zajímalo, co se tady děje. Vidíme, že je tady zábava, tak jsme si taky přišli něco vykoledovat. Já měl taky ráno světlo. A to jsem si ještě netušil, co si vykoleduju. A co jako, že tady světlo, tak vy tady jako chcete co dělat? My bychom si chtěli taky udělat nějaký kolečka, jestli byste nám to dovolili. Přišli jsme zdaleka, tak bychom si taky chtěli něco vykoledovat. Jo, kolečka, to by vám můžeme někde tady vykrojit z něčeho kolečka. Vy jste zdaleka? Já vás znám, malinko. A vy jste staročeská koleda? No tak my bychom se rádi zeptali, třeba na co je tadyhle ten meč rezavej. Rezavej? Ti byl probodnut Pan Ježíš Kristus. To už bylo hodně dávno. No to je to, ano, to je dávno. A co je to? Já nevím, co to je tam za tu špínu na tom kopí, no. To je tělo Ježíše Krista. A ještě bych se ráda zeptala, co znamenají všechny ty barevní parafiáty, nebo co to je na té hlavě, všechny ty barevní. Ty znamenají 365 dní v roce. Jen abyste uměli vy něco. Akorát se tady nakroucáte a... Na co máte tu? Děláte jí bachry? A na co máte tady to? Na fluorina, nebo co to je zelí snad zkažený? To je červený zelí, až nám bude kruček v břiše, budeme pívat, tak si uvaříme zelnici. Zelnici? A na co máte dávat tu flašku? Já ji mám na kuráž. Na kuráž? Dobře, tak já si myslím, že asi taky něco umíte, ale jestli si myslíte, že tady můžete koledovat, my jako musíme mít povolení a takové věci, to asi vy nemáte, bych řekl. Tu náhodou máme a my na to máme svého listonoše. Listonoši! Listonoši, kde jsi?
Tak bychom vám přečetli povolení, teda jestli můžeme. Zemská rada kolet v Brně u Jána uděluje tímto listem povolení k akci Ráz na ráz koleda slaměné. Vážená koledo, my jsme se vás přišli ptáti, zdali tady smíme koledovati. Vy už jste se nakoledovali dosti, nechce nás tu koledovat jako hosty. Kolednice pěkné máme, myslím, že s nimi dosti vyděláme. Kolečka taky známe a klidně si to s vámi rozdáme. Vaše koleda je slavná a veliká, ale vašich střapáčů nikdo z nás se neleká. Než vám naše kolečka ukážeme, tak si vaše koledníky vyspovídáme, zdali pak svá práva znají a na černotu nekoledují. S naším povolením končíme, kolečka vám předvedeme a že jsme slavněnky šikovné, vám ukážeme. Tak jsme se navzájem vyspovídali a teď teda bych ještě jednou chtěla poprosit, jestli si to můžeme zakoledovat. Jo, holčičky, to já nevím, jestli to, ale můžu to zkusit s váma, ale jestli bude nějaký průšvih, tak příští rok máte útru. Tak vám muziku půjčíme. Ne, že ji budete, ale abyste to zneužili. No a uvidíme, jak se vám to povede. Ale tam se jedná o muzice a nás se jí leptal. Tam se jedná o muzice a nás se jí leptal. Tak jsem tam teda i muzikantů, jestli nám zahrajou ke kolečku. No, budeme se hodně muset přemlouvat teda. Toto kolečko jsme dělali pro naše kulové vody, které nás
Dobře.